Ahoj. Takže další věta. Jenom mě tak napadlo. Je to věta číslo 4. A napadlo vás, kdybyste udělali třeba 10 vět, 100 vět, ale třeba 1000 vět. Kdybyste sami udělali takhle 1000 vět, jestli by se to nějak projevilo? Já si myslím, že určitě, protože pokud byste udělali 1000 vět a ke každý větě i ten rozbor gramatiky, tak mám dojem, že už po nějaký 30. větě, i kdybyste nechtěli, si budete leco zpamatovat. Tam jde akorát o tu slovní zásobu. Dobře, takže pokud byste k tomu přidali ještě občas nějakou slovní zásobu, možná nějaký hodiny ve škole, má někdo. Ale zkrátka my se budeme zabývat větami, protože tam je gramatika a krom toho nebudeme tu gramatiku vůbec omezovat na nějaký nivo 1, nebo totiž A1, nebo A2, nebo B1, B2, ani C, prostě. My si to nebudeme vůbec určovat. My si tady budeme svobodně hrát s větama. Takže když k nám, omlouvám se, že jsem tak dlouho mluvila, ale napadlo mě vás motivovat, zkusit občas nějakou větu taky. Ale jako kdybyste chtěli, tak já můžu těch vět dát víc. Vy si to video můžete prostě stopnout. Asi bychom mohli změnit styl v tom, že než tam napíšu řešení, tak vám aspoň nabídnu ty tabulky, abyste si z nich mohli sami vybrat. Aby to bylo trochu víc o samostatném řešení. Jo, to bychom mohli udělat. Tím byste se mohli přiblížit k tomu, že děláte ty věty samostatně, i když se do toho sami nepustíte. Tak jo. Takže já to budu muset vždycky na chvilinku stopnout, takže to tam asi cvakne a budu totiž hledat ty tabulky. Takže tady máme ty spojky. A když je buď als nebo when, anebo when podmínková auch when, takže vidíme, že jsou mezi spojkami podřadícími. Hned si řekneme, co znamená změna, nebo jaká nastane změna. Takže als je jednorázový děj v minulosti. V minulosti. Ale když k nám přijde náš přítel, tak to znamená vždycky, když k nám přijde. Takže when. A nebo podmínková. Jestliže k nám přijde, nebo to, ale já bych řekla, že by to bylo časové, ale každopádně to už je jedno, výsledek bude totiž stejný. Protože když k nám přijde, tak něco nastane. Tak přinese krásnou květinu třeba. Takže to je jedna věc. Takže my jsme si vyřešili, že to bude spojka ven. A teď ten slovosled.
Dobře, omlouvám se, nemohu nic najít pořádně v tabulkách, ale tak to zkusím vysvětlit. Budu muset trošku improvizovat. Takže když mám podřadící spojku, tak běžně bývá sloveso tady a to přijde na konec. Takže kdyby to byla dvě slovesa třeba podmiňovací způsob, tak by tady byl třeba können, gehen. Tak tohleto by přišlo sem. Jo? Tak by tady pak bylo können. Takže sloveso přijde pryč a tady bude podmět. Takže sem přijde Freund a vynecháme ještě člen. Ale každopádně je to věta časová. Takže věty vedlejší podle spojek jsou buď podřadící anebo souřadící. Takže tohle to je právě spojka, podmět, ostatní a plus sloveso. No a to sloveso, který patří někam sem na začátek, tak přijde úplně na konec. To už jsem vysvětlila tady. Potom jsou souřadící a ty mají přímý slovosled. A nepřímý slovosled. Přímý slovosled má třeba und, aber a nepřímý slovosled. Trotzdem. Dan, to jsou dvě, ne? Sonst. Sonst se píše se jedním sonst. Ale co to je? Sonst je. Je to sonst, kdyby to náhodou nebylo čitelný sonst. To je jinak. Dan, potom, und je a, že jo, aber je ale, trotzdem, přestože, a ještě si řekneme, co je ten přímý a nepřímý slovosled. Takže nejdřív si vezmeme asi ten nepřímý slovosled. Třeba Dan. Tady mám tu spojku.
souřadící, ale která přesto mění slovo svět. Dan, a tady přijde nikoliv podmět, ale přijde se naopak, neboli možná ne přijde, ale zůstane tady sloveso. No, když bych měla takhle větu vedlejší, wir gehen zu Fuß, tak když bych tam dala und, tak by wir zůstalo tady. Wir gehen zu Fuß. To und nezmění vůbec nic. To je totiž jakoby tam byla čárka. Jakoby no a tohle to má vliv, jako by to byl první člen. A hned to vysvětlím, jak to myslím. Sloveso jsme říkali, že stojí na druhém místě. A tohle má jako první místo. Ale tady und má nulté místo. Takže tohle to je první místo, wir. A gehen je druhé místo. Pokud tomu nikdo nerozumí, tak vám to vysvětlím jindy. A nebo si to dohledejte. Ale tohle to je podřadící, souřadící, a tohle to je přímý, nultý člen a první člen, spojka. Ta spojka. První člen a spojka, nultý člen. A v tom případě zkrátka tady bude podmět a pak přísudek. Což je obvyklé pořadí věty. Podmět, přísudek. A když to tady, protože mi podmět nahradil jiný větný člen, aspoň tak to vypadá tady, tak se podmět přesune na druhé, na třetí místo vlastně. Prostě přijde až za přísudek. Takže tady bude přísudek a potom podmět. Takže rozdíl je v tom, že tahle ta spojka, jako by to nebyla, jako by to byla čárka, zůstává v tom případě nezměněné pořadí slov ve větě, podmět, přísudek a tak dále. A když se tam dá spojka souřadící, ale s nepřímým pořádkem slov, nepřímý pořádek a přímý pořádek. A podřadící. Na konci sloveso určité. Ale pozor, když by to sloveso mělo třeba, když by to bylo zich, něco, kdyby to bylo zvratné sloveso, tak zich by zůstalo tady vepředu. Takže pozor na to, tady někde zatím
tady někde vepředu by zůstalo, někde tady v těch místech. Takže pokračujeme dál, pardon. Zdá se, že už nám to trvá delší dobu, než jsme chtěli, takže ven. Teď máme k nám. Jak by se řeklo k nám, když k nám tam nemůžeme dát, že jo, říkali jsme, že tam musíme dát ten podmět, což je Freund v tomto případě. No a když je to náš Freund, tak víme, že přivlastňovací zájmena se skloňují podle doplně si najdeme to přivlastňovací zájmeno unser. Je to unser. A teď unser se skloňuje jako člen neurčitý v jednotném čísle. A v množném čísle jako člen určitý. No a člen neurčitý se bude skloňovat podle toho, jaké slovo, o jaké podstatné jméno se jedná. Freund. Takže unser Freund. A je to první pád, protože je to podmět. Takže unser Freund, tak první pád, der Freund, ale neurčitý člen, takže unser, žádnou koncovku to nepřibere, unser, a my to tady máme i s nějakým přídavným jménem, přívlastkem, ale tady ho nemáme v té větě, takže unser nám postačí, unser Freund. Samozřejmě, že tam musíme dát ten podmět i s tím přívlastkem, jo, když je rozvitý. To myslím, že z toho vyplynulo. A teď přijde k nám a potom přijde teprve. Tak k nám, k je zu. Je tu zase předložky. Aus, by, mit, nach. Von, zu, jsou předložky se třetím pádem. A tady vidíme teda, že je to zu se třetím. Wenn unser Freund zu uns. A třetí pád. Uns. Je uns. A jenom chci, abychom to viděli, takže my si tu potom vezmeme wir, uns, k nám. Komm zu uns. Jo, a teď přijde. On je to sice tvar budoucí. Ale v němčině se může tvar budoucí dávat i v čase přítomném. Když to vyplývá z kontextu. Zu uns kommt. A teď. Teď tu máme jedno pravidlo. Tady ta věta je věta vedlejší. A když stojí věta vedlejší vpředu, ovlivní to slovosled. Sloveso bude na začátku. Bringt, to je přinést. Bringt. No a teď přijde podmět.
bringt er nám, komu k čemu, co jsme se před chvilkou dívali, uns. Pokaždé jedes mal. Pokaždé jedes mal. A budeme si muset tu větu dopsat sem dolů. A to nevadí. My bychom... Spíš by se tam hodilo jako nějakou krásnou květinu, než tu krásnou květinu, protože nejde o jednu konkrétní květinu, ale on přinese vždycky jinou květinu. Doufám, že je to jasný z toho. Takže aj člen neurčitý a teď si musíme určit tu koncovku. Květina. Musíte si zjistit, jaký rod má květina. Květina je die Blume, takže je to ženský. A koho co přinese? Bringen. Bringen je sloveso. Které se shoduje v českém jazyce přinese se čtvrtým pádem. Pokud se jedná o předmět. Samozřejmě on přinese, že jo, tak to je zase první pád. Ale koho co přinese, takže eine, einer, einer, eine. Ukáži vám to. Pardon. No. Tady. Tady to je. Takže die Blume a přinese koho co. Takže v těch párech je to eine, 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 eine. A vidíme, že plurál, člen neurčitý plurál vůbec nemá. Takže eine. A teď jak se skloňuje přídavné jméno po členu neurčité. Já jsem říkala, že vám to budu radši ukazovat, abyste si to mohli určit sami. Tak vám ukážu ty tabulky. Možná vám dám do zdroje, že tohle je přehled německé gramatiky Kupka. A tak v knihkupectví mají vždycky něco jiného. Rozhodně by to chtělo, abyste měli tabulky. Pokud z toho máte něco mít. Pak tady mám jiný zdroj, takovéhle tabulky. Německá gramatika. Alena Kovářová, doktorka. No, to je docela dobrý, to vypadá takhle. Není to nějak jako barevný uvnitř, ale mám dojem, že je taky nebudu mít, ale v antikvariátu třeba. Jo. Takže po členu neurčitém, ženský rod, není to plurál. Vidíte, že v tom plurálu opravdu ten člen neurčitý není. A v tom plurálu potom ty koncovky mají
tvar, jako by měli, jako by tam byl člen určitý. Dý, der, den, dý. Všimněte si toho, že je to stejný. Tady se mění akorát ty podstatný jmény. Ale v jednotném čísle tam mají druhý a třetí pád. N, N, N. Ale za to ty první pády, ty se mění. Tam přibírají u rodu mužského S, u, teda středního S, u mužského R a N na konci. Prostě se chovají, jako by to byl člen určitý, ta přídavná jména, protože ten neurčitý člen toho tak moc neřekne. V tom prvním pádě a ve čtvrtém, nebo nevím proč, zkrátka se tak chovají, ale v ženském rodě tam prostě je to E. Takže ajné, žené, a je to číslo jednotné, že jo? Takže blume. No a zbývá určitvětné členy v rychlosti. Takže přítel přijde. A uděláme to samé. Freund kommt. On přinese nevyjádřený podmět. Bringt er. Podmět vyjádřený. Nám předmět uns. Je desmal po každé příslovečné určení času. Kdy, kde, jak, po každé. Příslovce. Je to taky příslovce, že jo? Nám je zájmenu. Sloveso. Já už určím rovnou ty, co jsem tady už vypsala. Tak, Freund jednička, přítel jednička, náš trojka, on z trojka, předložka, co? Jo, přijde náš přítel, to je bez předložky, ale co on z kommt? K nám. Jo, vlastně co on z, pardon, sedmička, trojka, co on z, ale náš unzer, aha. Jo, jo, tady je to trošku přeházený, že? Protože ano, my tady máme k nám přijde, to pořadí se vlastně moc nemění, ale je tam to když, kdyby tam nebylo když, tak by to bylo k nám přijde náš přítel a tady unter Freund zu uns kommt. My máme ten souvislost tak nějaký přehozený. Jinak by tam bylo náš přítel k nám přijde. Unter Freund kommt zu uns. Takže oni mají unter Freund na začátku. Potom k nám. A potom kommt. My máme k nám přijde náš přítel. Takže oni mají podmět za tou spojkou. A když to nám se ten podmět posunul na konec. V němčině se posune na konec to sloveso. Takže po každé příslovečné určení času a to, co máme určený k nám, příslovečné určení místa, co uns, příslovečné určení místa, kommt přísudek, slovesný
jednoduchý přísudek slovesný, jednoduchý. Ještě jedno, Freund, přítel, to náš PK, někoho přívlastek shodný. Co to říkám? Přívlastek, podmět, co to je? Jsou to slovní druhy nebo větné členy? Už jsem viděla, že si to někdo plete, tak jsou to větné členy. Podmět, přísudek a tak. Ale sloveso, přídavné jméno, krásnou květinu, podstatné jméno, to jsou slovní druhy. Takže slovní druhy, přídavné jméno, tady mám podstatné jméno. Člen je v němčině, se vyskytuje, ale v češtině nemáme člen, my máme prostě zájmena. Jo, zájmeno, bringt, pětka, výborně. A když tedy máme větu vedlejší vepředu, tak pokaždé nám přinese krásnou květinu. Tak tady v té větě hlavní, která je za větou vedlejší, se nic neděje. Ale v němčině začne věta slovesem. Normálně by bylo er bringt uns jedes mal eine schöne Blume. A teď je bringt er uns jedes mal eine schöne Blume. So, příklad je, wenn unser Freund, a tady to je spojka, pardon. A ještě dodávám, že spojka se neurčuje jako větný člen, protože ta spojka, nebo předložka se neurčuje jako větný člen. Takže větné členy se neurčují u čeho? U spojek, předložek částic a citoslovců. No a co se týče třeba předložek a tak ty právě určují například příslovečné určení místa, spolu určují. Jo? Nebo i ty mohou to dělat možná asi i ty spojky, že jo? Zkrátka se té věty účastní v souvislosti s ostatními slovy. A prostě si neurčují. Raději to nebudu více rozbírat, až zase jindy někdy. Takže přeju krásné odpoledne nebo večer. A pokud chcete další takovýhle obsáhlý video, tak mi dejte like a můžete si dát odběr. Jsem ochotná pokračovat dál, pokud bude zájem. Takže bych to ráda znala a vaše komentáře mě taky potěší. Pokud tu vidíte někde nějakou chybu, tak také budu ráda a ráda se přiučím. Naschledanou, čau.